Vítejte v DOXu. Nacházíme se v jedné z největších galerií současného umění v České republice. Výstavní program DOXu je poměrně odlišný od jiných institucí v tom, že se snažíme ukazovat výstavy, které jsou angažované a většinou mají kritický pohled. Pro nás rozhodnutí stát se hate-free zónou je naprosto automatickým důsledkem našeho zaměření. Jsme v současném umění, jsme v oblasti, která má automaticky zpochybňovat veškeré extrémní pohledy a postoje, čili pro nás nenávist je něco, co nepatří k současné kultuře. To, že dávám přednost borůvkám před špekovými knedlíky, nebo že nemám rád kravaty, to neznamená, že ti, co to mají naopak, tak jsou mi nepřátelé. Já si myslím, že hate-free zónou by se mohlo stát například Národní muzeum, nebo Galerie Rudolfinum, anebo online platforma Artichoke.